Čau, já tě tady vítám u nového videa. Dneska se podíváme na nový event, který právě momentálně probíhá. Probíhá od včerejška, takže si k tomu něco povíme. Další věc je, že jsou i slevy na Tarkovu, ale k tomu se dostaneme trošku později. Tak, jak už jsem zmínil hnedka na začátku, tak u obchodníka, respektive u Jägera, si můžete vyzvednout nový úkol, který se jmenuje Night of the Cult. To znamená, že máte zabít 5 kultistů a za to dostanete takovou tu krásnou odměnu. Je tady i Dorm Room 314 Market Key, což je naprosto skvělý, takže určitě se nebojte ten quest dodělat. Každopádně je to začátek questový linky, takže těch questů bude víc, měly by být až 3. A další věc je, co bych k tomu ještě chtěl říct, že nejspíš se nejedná úplně o Halloween alias Spooky Event. Ten ještě nás bude jakoby teoreticky čekat za nějakých 14 dní. Teďka tohle je jenom jakoby předzvěst, co se týče Halloweenu, a zároveň by to mělo trošičku navazovat na Chronicle of Rigi. Jo, takže kdo sledujete Chronicles of Rigi, tak vlastně teďka na YouTube vyšlo další video, co se znamená Chapter 6, Season 2, a to by mělo být ukončení Seasonu 2. Jo, takže druhý jakoby sezóny by to mělo být ukončení a můžete se pak jakoby těšit na Season 3. Jak už samotný název Night of the Cult nám trošičku naznačuje, že se bude nejspíš jednat všechno v noci, tak ano, celá tahle questová linka se odehrává v noci, takže vám doporučuji mít hodně nočních vizí a tak dále. Každopádně jedná se o to, že budete v podstatě hantit kultisty, takže kdo jste s tím ještě neměl žádný moc zkušenosti, tak tentokrát budete moci to vyzkoušet na vlastní očka. A hlavně byl celkově navýšený i spawn, co se týče kultistů. OK, takže noční raidy počítejte od 10 do nějakých 7 ráno a to jsou noční raidy, kde můžete vlastně potkat kultisty. Tak, kde všude tentokrát můžete potkat kultisty? Kultisty můžete potkat na groundech, lightech, shoreline, streetech, woodech, customech a na nočních faktorkách. OK, všechny tyhle ty mapy jsou disponovány tím, že tam můžete najít kultisty a hlavně se jedná o noční raidy. Pokud je najdete ve dne, tak bohužel musíte jít v noci. S tímto eventem byly taky přidaný v podstatě 3 bossové. Ono se takoby říká, jako, že to je jeden, ale jsou takoby 3 bossové, který vlastně se jmenuje Oni, Harbinger a Ghost. A jsou to takový jakoby ekvivalent nočních gůnů, OK, takže s tím taky počítejte. Takže mělo by to být tak nějak jako stylem, že tady to jsou takový jakoby 3 nový bossové, s tím, že ale bere se to jako jeden, OK. Takže, jak už jsem říkal na začátku, kde můžete najít kultisty, tak teďka to víte. Každopádně máte v prvním questu zabítých 5. OK, doporučuji vám sbírat si i nožíky od těch kultistů, protože budete ho pak případně potřebovat i na questy, ne jako v té questové lince, ale i na questy, který se jmenuje. Tak, nožíky budete potřebovat i pak na samostatný quest, který je běžně k dostání ve hře, což je Night Sweep. Takže určitě doporučuju si ty nože nechávat, budete jich potřebovat 12 na splnění tohoto questu. A tím, že teďka jsou vyšší spavny těchto kultistů, tak vlastně máte větší šanci si v klidu nazbírat ty nože, nechat si je, případně samozřejmě můžete je prodat nebo je dát do obětního oltáře, vlastně co máte v hideoutu, ale každopádně doporučuji si jich 12 nechat na to, abyste pak měli na odezdání tohoto questu. Tento quest se vám otevře na levelu 50, takže s tím taky počítejte, pokud ještě nemáte 50, tak ten quest nemáte, ale můžete mít už dopředu takhle přichystaný ty nože. Po dokončení prvního questu, tak vás to odkáže na druhý quest, ten quest se jmenuje The Graven Image, s tím, že zde už máte zabít vlastně Oni, Harbinger a Ghosta, tyhle ty 3 máte zabít. A výskyt těch jakoby minibossů, bossů, nebo co, jak chcete tomu říkejte, tak je vlastně na customech, woodech, shoreline a lighthouseu. A tady máte vždycky přiloženou mapu, kde byste je mohli najít. OK? Je to v podstatě, je to ekvivalent gunů, takže počítejte s tím, že budou vlastně na podobném místě, kde se nacházejí i guni jako takový. Jo, takže to samý na woodech, to samý na lighthousech a to samý na shoreline. Jo, je to prostě ekvivalent gunů, akorát že v noci. Po splnění tohoto questu, tak vás to odkáže dál. A odkáže vás to v podstatě na poslední quest této linky, a to je Until Dawn. S tím, že máte na každé mapě v podstatě Ground Zero, Lighthouse, Shoreline, Streets of Tarkov, Woods, Customs a Night Factory, tak máte zabít po 15 těchto kultistů. Jo, takže vlastně tady to, když uděláte, tak máte splněno. A odměna jsou Market Room Key.
a T7 Thermal Googles, ok, takže jeden z nejlepších termálů plus marketky na rezervy, takže určitě proč ne, za mě dobrý questík a hlavně vám to vyplní čas, můžete aspoň nazbírat si v klidu ty nože a pak ty nože případně dávat do toho obětního oltáře, co máte v hideoutu, ok. Takže tohleto by měla být celá ta questová linka tohohle eventu a jak jsem říkal na začátku, tak nepočítal bych s tím, že tohleto je jako Halloween event nebo spooky event, ten by měl ještě zároveň jakoby přijít. Minimálně je to třeba ještě před event toho hlavního halloweenského eventu, takže máme se ještě na to asi těšit. Poslední dobou BSG jako takový dává hodně eventů ven, už od samého startu Vipu tak už byl event, takže za mě jako spokojenost a radost, takže v té hře máte furt něco dělat a můžete to splnit jak chcete. A co se týče délky tohohle eventu, tak počítejte minimálně, že to bude 2 týdny. Jo, protože není to úplně jednoduchý si myslím splnit, takže aby měli na to dostatek lidí, prostor, čas a tak dále. OK? My samozřejmě tento event budeme dělat i na streamu, takže pokud budeš mít čas a budeš chtít, tak doraž na Twitch Tom Render, anebo dej tady odběr a já případně občas streamu i zde na YouTube. Jak už jsem taky říkal a naznačil, tak vlastně vyšla poslední kapitola Season 2 Chronicles of Rizzy. Omlouvám se, pokud to říkám blbě, já moc anglicky jakoby tu výslovnost neumím, ale snažím se. Tak vyšla poslední kapitola tohodle a ta má zhruba dohromady nějakých 19 minut, takže máte se na co podívat, nevím, jestli to sledujete někdo aktivně, případně doporučuji se podívat ještě na ty předchozí epizody, aby vám to dávalo nějaké jakoby spojitosti, protože samozřejmě tady v té poslední kapitole máte i spojitost s tímto eventem, kde vlastně se objevují kultisti, kde vlastně máte i market roomky a tak dále a všechno to tam jakoby dává nějakou spojitost s tím eventem, který teďka momentálně ve hře děláte, takže určitě doporučuji se na to podívat, abyste byli alespoň trošku v obraze a dokáže vám to vysvětlit některé věci, na kterým asi třeba lámete otázky. Jo, hlavně vám to dá nějaký podkres zase k Tarkov lore, abyste věděli co a jak. Tak a jako poslední věc v tomto videu, tak nesmíme určitě zmínit to, že od zítra od 11 večera, což je, aby jsme to dali do datů, tak je to od 13. října, je říjen, dobrý, od 13. října, anebo pro Slováky oktobra, tak od 13. oktobra, od 11. večer až do 15. října, neboli oktobra, můžete zakoupit veškerý Tarkov edice a i arénu s 25% slevou. Je to v rámci toho, že vlastně BSG slaví 10 let svého studia, nebo jakože, řekl bych, že to je jakoby studio jako Battlestate Games, jo, případně to můžete brát jakože 10 let té hry, ale já bych to bral jako studio Battlestate Games, že má 10. výročí, takže jako v rámci této oslavy vám dávají k dispozici 25% slevu, kterou můžete využít. Můžete to koupit i jako dárek, když se koupíte jako dárek, dostanete kód a máte to vlastně ve slevě, takže pak případně můžete obdarovat nějakého svého kamaráda nebo někoho nebo někomu, komu byste chtěli, aby si to vyzkoušel tu hru a zahrál si ji. Co ještě dostanete, jo, nemusíte nutně kupovat hru, ale dostanete také dárek do hry a zde můžete vidět nějaký munčen, nějaký armor, nějakou zbraň, helmu, sluchátka a tak dále. A platí to samozřejmě ten dárek do hry pouze pro PvP, tady to je jasně daný, takže když zahráte PvEčko, tak vám tam bohužel nic nepůjde, ale ten event jako takový můžete dělat i na PvE, jo, tím nejste limitovaný, můžete normálně zabíjet kultisty normálně i na PvEčku, takže dostanete takovýhle dárek. A samozřejmě teďka ještě momentálně k dispozici není, ale měl by být právě k dispozici od zítra, od večera, takže si ho nezapomeňte během těch 2-3 dnů vybrat. Stačí, když najdete takhle na profil a tady si jedete níž a tady máte dárky, tak tady se vám objeví další dárek a dáte jenom tady tu sponku. Když na ní kliknete, tak automaticky vyberete si ten dárek, půjdete do hry a tam budete ho mít ve správě, takže pak se ho jenom aplikujete. To bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo, každopádně budu rád, když mi zanecháte nějaký komentář, odběr, případně like a hlavně mě zajímá, co si myslíte o tomto eventu, já si myslím, že to je fajn dělat takové eventy, vůbec se nebráním tomu, aby byly častěji, protože v té hře je aspoň furt co a jak dělat. A rozhodně se budu těšit i na další Halloween event, protože tohle to neberu jako Halloween, myslím si, že to je jenom nějaká jakoby
předkapela, předtím než vybuchne samotný ten Halloween, protože kdo si pamatujete minulý Halloween, tak vypadal trošičku jinak, trošičku lépe a tak dále. A hlavně to byla docela dlouhá questová linka. Ale necháme se překvapit, možná je to jenom tohle, přidej pak třeba jenom 2-3 questy a tím to bude hotový, těžko říct. Uvidíme sami, co nám BSG navaří. Každopádně už jenom v rámci toho, že to je vlastně 10. výročí BSG, tak si myslím, že by mělo být něco jakože magnifico. Já se budu těšit u dalšího videa, Chego Bello, a zatím zdar.